Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Zaklínač 3 Divoký hon. No a teďka se pokusíme teda dokončit úkol poklad hraběte Reuvena, no a jdeme teda na to a teďka máme za úkol najít mrtvou schránku pomocí zaklínačských smyslů a je to teda někde tady, hele, že uvidíme, jestli to najdeme, no a vida. Tak, buď o půlnoci v dohodnutém místě. Výborně, ok. Takže potom se teda dáme si meditaci potom na půlnoc, až tam teda budeme. Opravdu ty FPSka, to je něco neuvěřitelného. Tak, můžeme teda jít, ale hej, teď se to najednou drží a já to vážně nechápu, no čím to je, každopádně tohle nebudeme už řešit. Já se podívám na rozcestník, jestli tam nebudeme mít nějakou tu zkratku. Jo, tohle by šlo, tohle možná bude lepší. Tak. Už si to hodíme aspoň tak na 9 hodin. Hodíme se to na 9 hodin a... O, výborně, ta tma, tohle bude... To musíme zase docílit té atmosféry, aby to vypadalo vážně epicky, takže... To prdele, vážně to je FPSka, já se za to omlouvám, každopádně doufám, že se... Až se zase klesne, nebo spíš stoupne na těch 30, no a bude zase v pohodě. Tak, tady nějaký otazník, kde se tam mohli podívat, že jo? Ok, já tam zajdu, protože hej, je to hned tady, takže... Tak, co tu máme? Máme to jako truhlo, že to jsem hodně zvědavý, co v tom bude. Zajímavý, to si vezmu. I vlastně v těchto bednách se vážně najde někdy... Sedlový brašny. Ty sedlový brašny asi nebudu brát. Já tu je ten meč a tady. Hovno, tadyhle. Tohle se hodí. Nejsme ještě přetížení, to je vážně zázrak. Každopádně se chci podívat na to, co. Jak vypadají ty zbroje teďka, co jsem sebral, protože to bude určitě zajímavý a bylo by škoda o to přijít, takže pravděpodobně už si jednu navleču, protože si myslím, že budou mít pravděpodobně větší. Nebo spíš lepší statistiky, než co mám, takže tohle jsou ony, jo, takže tenhle má 386. Jo, tak tohle je úplně to samý, ukáže, jak v tom Big Rail vypadal. Jo, to je úplně to samý, akorát pravděpodobně v nějaký jiný barvě. Ale my si hodíme tady tohleto. No, v tom vypadá taky dobře, a kruce, ale vidíte tohle. Jinak tenhle meč se je ocelová zbraň. Ok, takže ten nám je k ničemu. Abych to mohl jí poprodávat, ale mi se vážně teďka moc nechce. Každopádně jinak musíme vyhodit nějakou tu zbroj, no. Ale teďka už to nebudeme zdržovat a půjdeme teda na to dohodnuté místo. Výborně, aspoň nějaký rozcestník. Tak, já vážně ty rozcestníky ještě nám nějak odemkli na té mapě, takže... Proto se toto ještě tady zobrazuje. Tak, a tady je to místo. Tak, musíme najít schovku. No a to nám rovnou ukazuje, že tu se máme schovat. No ok, tak já to hodím rovnou. Tris, how do you know to... Dijkstra, huh? None other. I couldn't resist. Really want to see this through to the end. Perfect place for a tryst. With Tris. Mm-hmm. Ceilings collapsed, mold on the walls, mouse droppings in the corner. Lips almost pucker on their own. Shh. He's coming, hide. Indisposed. Very indisposed. I don't know who you are, but you're in deep.
shit right up to your nostrils. Urine deeper, I assure you. But answer our questions and we'll help you get out. The answer to each question will be the same. Sod off. That's no way to talk to a lady. To a lady, I never. But to a witch. You can. Wouldn't recommend it, though. Had enough? Fuck off. I can take this. Of course you can. But I'm just getting started. You must be thinking, this can't possibly hurt any worse. Oh, it can. Enough! Enough! So, gonna talk? Yes! Yes! Just tell me what the fuck about! We're looking for Dandelion. We know Mecca captured him. That's what this is all about. A fucking minstrel. You might have said something at the start. Before you bloody started mucking my mind with magic. I can't believe it. For a miserable sap like that. Get to the point. Dandelion is on Temple Isle. In the dungeon beneath the shrine. Menger's planning to execute him in Oxenfurt. Positively spectacular. Afraid you'll have to call off the show. How can we free Dandelion? Those who leave Temple Isle do so only on Menger's orders. If you did personally. Damn it. We'll find a way. I have an idea. Tell you later. Enough. We've learned everything we wanted to. Glad to hear it. Can I assume we can put this unfortunate incident behind us? Not so fast. Geralt. I know. He's seen too much. Why? I told you. I'll never... Either he dies, or I wipe his mind. Strip him of his memory. But I helped you. I helped... It's not so bad. I promise. Peace. Lay and gay. Really showed your claws today. Is that how you see it? I'd put it differently. I showed how little I differ from these bastards. Let's finish up and leave. I want to go home, bathe, and get drunk. Said you had an idea about freeing Dandelion. Yes. We know he's on the island, and he'll stay there until Menga orders him transferred to Oxenfurt, right? Mm-hmm. Problem is, Menga's dead. So... No one else knows that. He could have escaped the fire. He could reappear. Him or someone very, very similar. A Doppler? Mm-hmm. Your old friend Dudu Biberveld impersonated the halfling merchant. Dandelion claimed he seemed more real than the original. So much so, Vivaldi gave him a loan of several thousand crowns without batting an eye. Yeah, except Dudu's in hiding right now. Priscilla might know something, though. Fingers crossed. Listen, there's one other thing I wanted to talk about. But not here, and definitely not now. Come by later when you have a moment. I'd appreciate it. All right. We need to get out of here. No, tak jo, to by bylo. Tak, teďka můžeme jít teda na další úkol, divadlo žije, to je velmi zajímavý. Sběratelská váše, tady máme otázka života a smrti. To je zajímavý. Včelí fantom, asi pojedeme na otázku života a smrti.
Tak jo, tak. Není to úplně tak daleko odsud, každopádně. Půjdeme asi, jo, půjdeme na rozcestník, tam se nějak dostaneme po těch rozcestnících, počkat. Jo, hodíme tam, půjdeme tady k tomuhle rozcestníku. Divadlo žije. Ok, na to půjdeme právě v příští epizodě, nebo uvidíme, co se nám ještě odemknou za úkoly a tak dále. Tak jo, jsme tady. Jako ten zaklínač se mi vážně opravdu baví. Je to vážně nesmírně super hra a je vážně hodně chytlá, prostě ten příběh, je to vážně všechno úplně luxusní, akorát mi prostě někdy sero, ale to se za to právě prvně můžu čistě jenom já, ty zasraný seky, no, co se tady dějí, vlastně ty FPSka, jak dropují a tak dále. A někdy se to drží, někdy zase ne, já vážně nevím už co s tím mám dělat, vždycky když to zapnu, tak to padá jako hovado, tak to musím několikrát startovat, tak to akorát tohle mi asi na tom tak trochu sere, no. Tak hodíme to na 9 hodin. A i když nevím, no, nemusel jsem to dávat úplně takhle, každopádně. Se nechtěl vypršelo, to je ten důvod, proč jsem teď meditoval. Tak. A půjdeme teda za Triss do její skrýše, no. Tak. Tam bude zase nahoře právě pro mě, to je tady. Tak. Tady tajný ukryt. Geralt, I've got a problem. Can we talk? Yes, Geralt? What did you want to talk about? I got a strange message. Don't quite know what to think. Who was it from? Ingrid Vagelbutt's servant. Apparently, Lady Vagelbutt's prepared to donate a tidy sum. She wants to help mages escape from Novigrad. Guessing this wouldn't be a selfless act of charity. You guess right. And that's my problem. Vagelbutt needs a favor from me. No details in the letter, unfortunately. I'm supposed to meet the servant at the fish market. Says he needs to explain everything face to face, but these days I can't be sure meeting him's a good idea. Don't like this at all, but you seem determined. Not about to let you deal with it alone. Thank you. The servant. How are you supposed to contact him? Said I'd recognize him. He'll be in a blue tunic. Have a load of keys strapped to his belt. I'm supposed to ask him about the price for his trout. Prý ho pozná, má mít modrou tuniku a spoustu klíčů připnutých opasku a mám se ho zeptat na cenu struhu. Whose idea you think this was? The servants or Vagelbutt's? My bet's on Ingrid. Highborn damsels have a lot more time than their servants to read adventure novels. Think it'll be better if I talk to the mystery man in the blue tunic. He's expecting to meet me. You just wait nearby. I'll make sure that note didn't come from the witch hunters. Then you come in. Fine. Let's meet there. Saga. Tak, je to nedaleko osud, doprve, takže to bude nějaký rybí trh, jak ze Splinter Cella. No. Každopádně můžeme teda jít. A půjdeme teda na to, no. Tak. To prdele, vážně. Dobrý, už se zase drží. Tak, už jsem si zase nadávat, hej. Nakonec se vše. Dobře. Tak, někdy bychom aspoň mohli tady tenhle, to jsem chtěl vždycky vzít, ten vykřičník. Jsem nevěděl, co to je, ale jak si se k tomu nemůžu dopracovat, no. Když se tady nějaký malířský umění. O, výborně, Geralte, dokázal bys to taky, pravděpodobně. No, to uvidíme, myslím, že tam je něco, kde bude. Myslím, že tam je nějaký úkol, kde bude něco s nějakým tím uměním, nějaký tam volitelný úkol. Lots of blue jerkins. Interesting. Yeah. Know where I can get the best price on trout? Perhaps. But it wasn't you I was to meet, sir. Want to talk to the letter's recipient, I gotta be present. Caution would advise. Caution's advising you not to argue right now. Trust me. Seems I've got no choice.
Come with me. Tak jo, jdeme teda za ním. Zase po tady tomhletom výborným mostě. Je to prvotřídní kvalita, takže se musí bát, že by to spadlo. Tak, pojďme teda za ním a vidíme, kam nás... Do prdele, zbojníci. Ne. Tak, hodíme si kven. Tak, kolik jich tu ještě je? Ještě tady tenhle. Pohodě. Hlava dole. A teď budeme dělat, že se nic nestalo a můžeme jít. What did they want from you? Oh, no clue. First time I've laid eyes on them. Maybe. Well, recently someone's been trying to question our messengers about the young count. Hold on. Where's Miss Marigold? You would come alone, miss. If not for him, that trio would have dragged you in for questioning. The tall one was Valdo Morris, works for the witch hunters. Aye, you're surely right, miss. It just weren't what I expected, since Lady Bagelbud. So what's this about? Be straight. Lady Bagelbud's son, he's the problem. Master Albert's taken an interest in alchemy. Temple Guard's gotten wind. Wouldn't worry about the guard. But since the Mage Hunters tried to grab you, I'd say Albert's in serious trouble. Aye. Lady Bagelbud bought off the guardsmen, but since the hunters pay for every mage revealed to them... Guardsmen took a bribe from the frightened family. And whisperers anyway. Seems Albert needs to disappear as soon as possible. I can arrange that. Think young Vagelbud can slip out of the house unnoticed? Tain't that simple, sadly. Master Albert's in hiding at the Vagelbud's country estate. Lady Ingrid's got the notion she can get him out quietly. Wants to throw a lavish masquerade ball. Am I supposed to attend? Help him escape? Aye, we'll not manage without you, miss. Lady Vagelbud fears the Elf's being watched. Kruci, nevím, jestli to je dobrý nápad, ale... If the hunters are after Albert, I doubt some merrymaking will distract them. Geralt, a ball at the Vagelbuds is hardly some merrymaking. Word is, at the last one they served 100 different desserts, and the fireworks boomed from dusk till dawn. What with the war and all, m'lady's ordained but 85 desserts this time. Won't be no candied petals of blue roses from the Zaire. The roses have become dreadfully hard to come by. Oh, I'd love to see it all. Hope we won't have to stay till the end. You're coming with me? Of course I am. Not about to send you into what could prove to be the lion's den by yourself. Think about it. 85 desserts, while you're still trying to keep your waist at 22 inches. Geralt, please. How do we get to the residence? Your invitation. Take it. Guard at the gate will have instructions for you. You're to wear a fox mask, all right? Good luck to you. Think we can head there now? You're kidding, right? We have to prepare. Change clothes. Most importantly, buy our masks. I bet you can get everything we need for the ball at Eliel's shop. You know it? Been there before. Eliel's a friend of Dandelion's. Just masks, right? Probably don't need to wear a doublet, do I? A doublet, Geralt. And it's not up for discussion. Take care of that, then come and see me. Oh, to je tak na hovno. A my můžeme koupit masku lišky pro Triz, jo? Tak to je velmi zajímavý. Tak, já se ještě cestou, ještě zastavím tady ke kováři, myslím, že to by měl být ten... Kruci, já si nespomenu na to jméno teďka, no to je jedno, to uvidíme. Hattori, myslím, jak tak, jasný. Mu chci prodat vlastně ty věci a tak dále, takže... tohle. Tak, potřebujeme mu prodat tohle, ještě nějaký ty meče, že jo, tenhle. To mělo být tak všechno, nebo ne?
Právě pro mě, jo. Jak se tohle za meč? Jsem si 65. Já se jenom podívám, kolik máme my. To mohlo být dobrý. Tak, já se asi právě prvně koupím, no. Tak tohle je on. 935, 16, průran zbroje. Šance na kritický zase. Soupeř a tenhle. Já si vezmu tady toho soupeře a... Teď si ho vyměním, pak tam ten prodám. Takže, kruci, my jsme prodali meč z odkrojku, protože ten, my jsme ho prodali a to je ten, co nám vykoval sám Hattori, jo, to je hodně špatný. Tak, se na omráčení, se na podpálení, se hodíme tamhle a já ještě prodám ten meč, tady tenhle, aby se Hattori nějak nenasral. No tak, potřebujeme rychle, potřebujeme si ještě koupit ty masky. Tohle je ono, pravděpodobně jo. Tak jo, nashledanou, to by pravděpodobně stačilo. A chtěl jsem ještě něco, počkat. Opravy, pravit vybavený, to asi hodíme. Jo, ještě ty boty bych mohl prodat, že jo, takže obchod. A ty boty jsou sakra kde, jo, tadyhle. Tak já to bychom měli. Tak, jen si tu savenu a jdeme teda koupit ty masky, koup si nový oděv. Já to vážně nechci si kupovat nějaký nový oděv. Stejně to pak vždycky zahodím a to je jedno. No hej, ale mohli bychom tedy udělat radost a něco na sebe vážně slušného koupit, protože by pak vypadalo hodně zajímavě. Na Geraltovi nějaká kazajka, tak. Je to do prdele, nemůžeme se tam jak portnout nebo něco takového. Dojedeme tam. Přece jenom tady už jsem pravděpodobně může používat klep na vysokou rychlost, takže tam prostě jednoduše nějak doběhneme. No dobře, tak ani hovno. Hezky opatrně, tak nemůžeme to ještě rychle. No ale byli jsme tady. No tak, Geralt. Severně na to, já už tam půjdu, protože to je vážně. Tak. No, já ukáž mi, co máš na skle, potřebuji nějaký sračky si koupit. No, tak to je úžasný. Tak, tohle to je ta liška, že jo? Zajímavá maska. To je vlčí. Já to tu pokupuju všechno, protože hej ty. Ty masky jsou docela dobrý a kazajku, že jo. Nějaká, jo, nějaká dvorní kazajka. Něco nejlehčího, 0, to je stejný, to je všechno stejný. Hodíme si tohle a... Nějaká zbroj, a to nepotřebujeme, stačí nám jenom tady ta sraná kazajka, to je tak všechno. Tak, já se jenom podívám. Já jsem se zrovna právě že nedíval, kolik... Tady máme ty masky, to je ta... To je ta Protris a tady jsou už naše 0, co se podívat, jak to Geraltovi bude sedět. No, no. Hodíme tuhle. Hej, to je docela dobrý. To je vlastně to, co už dávno máme, si myslím. Tahle. A ještě, a mu prodám tu sračku, dám tu, co nepotřebuju, takovou tu zlatou. No, jdi do hajzlu. Ne, to nepotřebujeme. Vážně. Chceš projít? Ne. Tak, dobré, porážka, výborně, přišli jsme o nevím kolik.
Greetings. Vážně, nechci nějaký kvint, potřebuju sklad. Potřebuju ti prodat nějaký věci, takže... Hele, my tu maskováme tady, hele, to je zajímavý. Ale to už nechci zpátky, to je zrůda. Ok, sereme na to. Každopádně, jestli vám tady tohle epizoda líbila, tak budu moc rád, že dáte like. Po případě, když zanecháte na mém kanále odběr, nějaký ten pěkný komentář, jak mě hodně potěší, můžete se podívat na mý facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejvyšší informace o následujících Lesby série a tak dále, je pod názvem Vetoxovo Let's Play. A to už teda bude pro tuhle epizodu tak vše, takže ještě jednou díky moc za vaši podporu. A ještě co bych chtěl zkusit, tak tu novou kazajku, co máme, protože to bude zajímavý. To je docela hezký, takže meče stranou. Jeden meč tady, hele, já to radši tak trochu popřeházím, takže to hodíme tady, hele. Ne, počkat, musíme to tak popřeházet a... Takhle se hodíme ty meče, takhle tam normálně přijdem, to už bychom taky mohli někam odložit, že jo, Geralt, takže... Asi tak, a už bývá teda řízen jediné, to už tady bude kompletně vše. Tak, lidi. Čaute!